Dobré ráno. Kam to dáš? My to dáme asi někam k vám. Hele, zatím nevím, musím se tady zeptat, jestli to, ale asi je to úplně jedno. Nějak si myslím. Tak jdem za tebou. Počkej, Míro, už jsi viděl tráť? Za chviličku se na to musíme podívat a uvidíme, ale snad bude dobrá, no. Vypadá to, že to bude takový pomalejší, že to pojedeme celý na dvojku. Dobré ráno, já vás vítám z Panenského Týnce. Dneska je to pro nás asi úplně poslední závod v Gymkhaně Pro. Tamhle už nám stojí auto na technický přijímce, který mám náš tým. Za chviličku ještě přijede zbytek rodinky a no, nezbývá, než si to jít pořádně užít. Dokonce tady je klučina, který bude asi kupovat naše auto. Takže opak párkrát svezu, půjčím mu to a uvidíme. Tak jediný co, držte palce. Titul bych si hrozně přál. Tak jo. Doufám, že to je polosa. Jinak jsme vzítli. Vyskneš to. Jo, my musíme to dojet nějak. Vybruje to od začátku. Už to ještě chvilku vydrží. Teďka úplně to vidím, ten střih a tam to auto na podvalu. Neznamné. To já nevím. Prej tam něco vybruje, ale... Není čas, bohužel. Máme za sebou nějaké ježdění. Zatím to vypadá dobře. Z začátku se nám teda vůbec nedařilo. Teď jsme tam poprvé dali 2.65 a odpočíváme, protože zezadu jsou trošku cítit vibrace, což jsem úplně nechtěl slyšet. Ale budeme doufat, že to vydrží. Teďka 2.65 na bar, ještě tady máme připravené jedny gumy, teďka pauza, jakmile začne závod, tak my pojedeme ještě trénovat. No, snad to dobře dopadne všechno. Pořád to tam vibruje a už nejmečím asi maximálně ložisko kardanu, anebo ložisko na kole, což by bylo samozřejmě horší. Takže jsme bez tréninku už teď a budeme doufat, že to vydrží. No.
Máme před sebou úplně poslední závod. Gymkhany roku 2021. Tréninky už žádný nestihneme, protože nám tam něco hrozně vibruje. Buď to odešel tlumič, nebo poloosa, nebo něco. A musíme to dojet, takže tréninky pro nás teď padají. A teď se rozhodne poslední dvě jízdy, možná poslední dvě životní jízdy. A uvidíme. Takže teďka jsme pořád první, ale René je za náma o dva bodíky, takže se uvidí. Tak držte palce. Teď jsme se stali absolutním mistrem Gymkhany pro 2021 a vyhráli jsme asi můj poslední závod pod Czech Drift Series a jestli můj poslední závod vůbec, to uvidíme, ale je to něco neskutečného, no. Teďka fakt jako jsem úplně hotový z toho. Prcek tady, Káťa, rodinka, prostě úplně jsem na mě kostel, takže super. Tak pojďme ještě jednou, ta první trojka, Vladislav Bil, Vladimír Zoubek, Tomáš Lála, Miroslav Dušek, kategorie pro Lálejské výsledky, Míra Dušek, mistr České republiky, více mistr René Šerudo, který si zasloužil taky vládní pokles, za to je bojová do poslední rozdíle, a Michal Helebrant, druhý více mistr České republiky pro sezonu 2021. Za mě, pánové, všem obrovská dánská gratulace. Předpokládali jste, že v Gymkhaně to jsou vždycky souboje o desetinky.
A dneska se to... Počkej, já ti přidám. Tak malej, ne, si dál. Tak to rozlej. To jasný. Ať se učí. Ahoj. To. No, tak na toho našeho Míru teda, no. Na našeho skoro. Tak se si to užil. Tak, je to za náma všechno. Nám se podařilo tenhle ten krásný pohárek. A tím, že vlastně jsme vyhráli tenhle závod, tak se teďka stáváme absolutním mistrem České republiky v Gymkhaně Pro. Málem nás seškubnul Tomáš Prdík Lála, který zajel fantastickou první jízdu a já jsem ho nestíhal absolutně. A nakonec jsme teda spoukli ještě nižší tlak a dal jsem do toho úplně 100%, co se dalo. A podařilo se nám tohleto, takže tímto je pro nás tato sezóna, minimálně rok bude pauza. A teďka to je všechno. Jestli se auto prodá, tak se auto prodá, jestli ne, necháme si ho. Každopádně já chci moc poděkovat úplně všem, kteří tady byli, i Romanovi, který kvůli nám přijel a stříhá vám tady to nádherný video a hlavně mýmu skvělému týmu, já doufám, že tam bude co vidět, který vlastně se mnou tady byl celou dobu a bylo to něco neskutečného. Můj přítelkyni, mýmu synovi, který tady je dneska s náma a všechno to bylo prostě úplně skvělý a tohleto a absolutní mistr Gymkhany pro rok 2021 je jenom totální strop toho všeho a myslím si, že líp to prostě nemohlo dopadnout. Děkuju vám moc krát, díky, že jste tohleto dokoukali až sem a děkuju, mějte se, ahoj.